Ahoj, jsem Niki a studuju finanční management. Ahoj, já jsem Dan a studuju řízení mezinárodních dodavatelských řetězců. Čau, jsem Lukáš a studuju management obchodu. Ahoj, jsem Ivča a studuju řízení lidských zdrojů. Ahoj, jmenuji se Tereza a studuju logistiku a management. Ahoj, já jsem Terka a studuju mezinárodní podnikání a právo. Čau, já jsem Petr a mým oborem je průmyslový management. Ahoj, já jsem Míra a studuji manažerskou informatiku. Čau, já jsem Denis a studuji mezinárodní marketing.